Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál z Radio a Svimlar. Vítejte u dalších map od odběratelů. Mapu vytvořil anonym. Tak kecáš, protože jsi Sky64, já to vím moc dobře. Vím to moc dobře, jsi Sky64. Tak, ahoj Fimlar, toto je moja prvá mapa, tak se dopredu ospravedlním za všetkých nedostatků. Všetky nedostatky, aha, no, to je nedostatko. Není to použitý command block. Dobře, nemám YouTube channel. Aha, ty nemáš YouTube channel, tak v tom případě ti děkuju o to víc. Tak, najdi 5 dia, užij si hru a tu máš něco na začátek. Dobře, vezmu si to mezi tím a tak se oblíknu. Fimlarova, o! Fimlarův čarovný klobouk. Fimlaro, upocený tričko. Děkuju, ty mě znáš? Zimní oteplovačky, tohle bych si nevzal v životě, svadební lodičky, Mano, ty mi dáváš to. No tady to mám je meč zbytečný, tak to je dobře, že ho mám. Tak, pravidla, hraj na PAC full, mám. Pravidlo, nečítuj, ať prší, vypni si déšť. Pravidlo, nepokládej bloky, pravidlo, použij timeset, ne. Jo, když ti řeknu, aha, dobře, tak já se vyspím. Když mi povíš timeset, najít, jo, dobře. První čas obsahuje jeden diamant. To bylo asi tamhle, ne? Tyto stlupy jsou to na to, aby si jich neulach... Aby si to neulejčil, protože tě znám, dobře. Sorry, já musím. Jo, jsem hajzl, já vím. Ulehčil jsem si to jenom trošku, ale... O dva skoky nebo o kolik. Pak promiň. Já jsem fakt hajzel. A teď tě zdáte. Však máš jeden diamant, můžeš jít dalej. Nastav si noc a vyspí se. Ok. Time set night. Já se fakt omlouvám, já jsem hajzel. Já bych asi u toho bublání neusnul, tyhle. Tak šup. Druhá část obsahuje dva checkpointy. No to doufám teda, počkat. Haja, mám jeden. Počkat, co je? Dobrý. Takže bych to musel bych to skočit dvakrát, ne, nemusel. Já vám jenom ukazuju, že si na to musíte dávat pozor. Já jsem hajzl. Jo, to je všecko. Aha, moment, ale. A všimli jste si, že kdybych já spadnul tady, tak můžu začít odsud, nebo odsud. Odkud mám začít? Odsud? Asi jo, já nevím kudy jako. Nevím jako kde začít. Obsahuje dva checkpointy, to je moc hezký, ale jak bych se tam měl dostat jako mimo toho checkpointu? To mi přijde, tohle bylo takový zvláštní. Moment, ale. Si nejsem jistý, jestli tady má být diamant. Ale zjevně ne, protože tady nikdy nic nevidím. Asi ne. Tak jsem, jo. Ježišim, hele, diamant. Snad to nedáš doprostřed, musíš dát úplně nahoru, protože já jsem hajzle, abych si ho vzal. Dobrý. Musíme skákat po čestkách. Takový netradiční docela. Popravdě. Až jsem z toho slítnu. Jejda. Ta, jup. Hop. Aha, tohle byl ten problém. Že to jde aspoň takhle. Hele, diamant. Už je tady tohle. A páčka! I have found a páčka. Time set night. Ok. Puf. A je noc. Máme 3 diamanty. To je skoro 5 už. Já se počtář, co? Tak, liver. Traf se do tvojeho pravého alebo levého oka. Ale to jsem já. Hop. Netrefil jsem se. Jak ty znovu? Já jsem se netrefil. To se omlouvám. Netrefil jsem se. Vyspí se a běž, by se pořídí hore po žebříku, ty brďoš. Toto se ti musí asi... Se ti asi zide. Neříkejme žide. já nevím, co to znamená zide.
To nevím, co je z ide. Jdu se podívat nahoru po žebříku. A pak to proběhnu, protože to smrdí. Dobrý den. Diamond. Aha, tamhle vidím. Tam vidíme mapu ještě, jak bude dlouhá. Tamhle je TNTčko a tam je konec. Asi. Tak jdeme po žebříku zase dolů. Můžeme jít dolů? Tak. Pořádně. Tak počet, co tady je. Držím palce. Proč nemůžu běžet? To je moc pěkný, ta. Ne. Co tady bylo? Tady nic není už, aha. Myslel jsi, že to nuchne? Buchne. Jo. Myslel jsem, že to buchne. Část obsahuje jeden diamant. Já se ho vezmu. Děkuju. Už to je tohle. A co tady mám jako dělat? Jo, to je bludiš... Sorry. Tady je diamant. A tudy se jde pryč. Sorry. Já jsem si to neuvědomil, tak je, to byl jakoby spíš parkour celou dobu, jak jsem si myslel, že se bude zase skákat. Ježišmarja, já to kazím, já vám kazím ty mapy lidi, to je hrozný. Když máš diamant, tak můžeš jít dalej, tak jo. A jsou nějaký jiný, ty bambusáci. No tak tady bych zase mohl po tomhle vyšplhat, že jo. Aha. No to tady ani jinak moc nešlo, koukám. Checkpoint. Proč ne? Tak se taky checkpoint dá udělat. A je to docela v pohodě. Aha, ty jsi počítal s tím, že já půjdu tady přes stromy, jo? Jako já bych to mohl rovnou skočit sem, že jo? Což o to, ale... Třeba tam bude nějaký diamant nebo něco. No tak každopádně tady je checkpoint. A tamhle. Já jsem měl jít sem, jo. Tak sorry, jsem jednou přeskočil. A to snad nevadí, ne? Čeká, tamhle jdu, ale zase dolů. Já nechci. Vidíš. Zase dolů. No to neskočím. Moment, takže to jde nějak mimo mě, tady nechápu. A jak to mám skočit, jako? No to mám jako vylíst, jako takhle. Co nejde? Tohle nechápu. Jsem jako sem? O, cože? Mají zbuglou vodu? Bacha, 1.74, zbuglá voda. Ale já fakt nevím, jako co tady. Tady je tohle, to je moc krásný. A co s tím, jako? Nechápu, jak se mám sem dostat. Popravdě. Vůbec, ale. Vůbec, jako to nechápu, jak se tam mám dostat. O co to skočit nejde, protože je to vysoko moc. To se bílo. Tohle je trošku blbý teda. Pravně. Jo, já se tam nedostanu, tam. Tam nevím jak. Hloupej jsem zjevně asi teda. Já jsem asi fakt hodně hloupej, jako, protože nevím kudy vůbec. Jsem tady. Kam bych měl skočit teď? Tamhle? Proč? Když tam už jsem byl? A navíc bych to neskočil. To znám, ne? Tady tu je neskočím. Sem, leda. A to je zas na rok.
Ano, tak je to na rok, ale bude se tam souňovat. Zjevně, asi tak. Protože jinak se, jako jinak, mi ne, jinak se nemyslím, že to nějak jinak jakoby jde moc. Dobře. Se tam dostat. I špatně, jako jo, ale tohle mě bude hodně štvát. Ale nechápu tu bílou, teda, jako co s tím provedli. No mě to vlastně úplně jedno, jako ono se nic moc nemění, jo, takže... Se podobou bylo vidět prd. Takhle leda. Leda takhle. To je tak jediný, co mě napadá. Že by se dalo. No, jako jinak fakt nevím. Zmačně jako po červené vlně. Já to chci zmačka. Zdrhej! Chci to vidět. Tamhle díra, tyjo. Bezvá. Je, poslední. Cože? Aha, ding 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 ding. Tak, a tady by se mi moc chtělo žít. Nemůžu dolů, tyjo. Bezvá. Tak. Takže dostal jsi za ASE a pokud nemáš 5D a nevyhrál se, jak máš 5D a gratulujem, děkuji, doufám, že se tě mapa líbila, samozřejmě, případně, když spadá slunko, kochej se jak chceš, dobře, tak, my jsme to zvládli, nakonec jsme vyskočili ten jeden skok, který jsem si nebyl jistý, jestli se tak má skočit, ale skočil, tamhle se rozmlátila láva, a já moc krát děkuji Skyovi64, i když to měl by anonym, za to, že pro mě vyrobil tuhle mapu, byla super, musím říct, bavila mě. A my se asi podíváme rovnou na mapu další. Co vy na to? No určitě, že jo. Chcem se podívat na další mapu. Takže se mějte a jdeme na ní. Máme tady další mapu a hned mi to napsalo, ahoj, vítej na mapě. Oje, mapa byla vytvořena dne 31.10.13. Nevím, vytvořil mapu Night Fury, bo to... Tak mě najdete i na YouTube, Game Room has been updated. Dobrý, všechno jede. Jsem dej páčku, kterou jsem našel v obrazech. Na parkouru ve vesnici. Dobře, běž po diablocích až do vesnice, ok. Nemusím po nich skákat, že ne. Počkám, hra na písmu, mám. Další mapička, to je brďoš. Jdu po diablocích na skákání. Najdi 4 dia a jednu páčku. Hned se na start. Takže budeš mít všechny věci stopně na desku. Bezva. Jdeme hledat. Mám páčku a 4 dia, jo. Jedna dia. Nebo jeden dia. Jak chcete. Tam je další. Jako blbej sem, ale tak moc ne. Tady ne. Bude tamland. Já přibližně chodím a koukám tam kam spíš, abych to dal já, jako. Tady nahoru. Tak, tady nahoře od někud něco nevidím, ne. Doufám, že se aspoň zničil tu truhlu, která se spawnuje v té kovárně tam, abych si to nevzal. Když už teda. Oni ne. A vidíte, já fakt poctivě chodím, jo? No, chodím poctivě, ale jako myslím ještě po těch barácích. Truhlink, lever, ještě se podíváme, odsud tady je lepší výhled. Cože? Proč je to portlo? On mi na to stoupnul, idiot. Hele, tak to je ale hardcore. On mi na to stoupnul, to neplatí. To je normálně cheater. Jako tak to je pak jasný, ale že to nenajdu. Když mě tady potom skáčou hovada. Ne, tady ne. Jako tohle je docela blbý, musím říct, jo. A pak budu někde v půlce skoku a oni mi tam budou skákat, jo. To je blbý. Já jsem tam měl nějakou ohrádku. Když oni si ji odevřou, no. Dia. Ještě jeden dia musím najít, že jo. Myslím, že ještě jeden dia. Si to pak dám na noc asi, aby se všichni zalígrovali, tyjo, u sebe.
v baráčku. No počkej, mně chybí ještě něco? Nejsem si jistý totiž. Kolik, 3 nebo 4 dia? Ne, blbeček, já ho viděl. Můžu si dát time. Set night, já si ho dám. Už jenom z toho důvodu, aby blbouni zalezli do baráku. A neskákali mi na ten respawn, protože to mě mírně štve. Aha, ale blbý jste dost, ne? Najdi 4 dia, ještě jeden dia mi někdy chybí. To je bezvadný, jako to je. Nelezte hlavně na to. Buďte kamarádi. Jo, tady jsou 3 ty homosexuálové na sobě nalezdí, ty. Hele, dia. Hotovo. Opovažte se, nejsem líst. Stoupnu jsem na desku. Ne, já jsem na to spad. Obrazy, vesnice. Tak, cvak, jsme někde úplně mimo. Vítej na parkour mapy, hraj na písmu, skládá se to ze 3 části, seber 3 dia a jednu páčku. Spam point, miluju vás. Jen já mám spam point. Fence? Jo, tady máte klasickou chybičku. A ona tam není ani truhla. To je až tamhle. Víte, tohle... Neříkám jako, že tohle je špatně, ale... Já jsem hajzel a víte, že já to umím očůrat. Jo, tady není v podstatě nic, co by mi v tom bránilo, ale já si to jdu teda proskákat, no. Doufám, že tam je správný game mode a nestratím ty... Ty diasy. Tak uvidíme, jo. To by mě mrzelo mírně. Ne, super. Aspoň, že tak. Bezva. A málo. Akorát toto padání do toho vojdu trvá. Když už umřu, tak mi to nemusíte dávat také sežrat. Přeslyším lávu bublat. Už ne. Fence, víte, jak já je mám rád, co? Hele, dobrý, spawn point, joho! Hop na Diablo, kotoč se skoč dolů na žebříky. Aha. Skočil jsem? No, skočil, to je jedno. Hop. Nezastavuj se až na tom žebříku. No to je jasný, protože já bych to neskočil, hele. Hop. Hopiny! Mega ultra skok, ne? Tyhle, ten Void, já tak nemám rád. Oh, oh. Ty kráso, jo! Viděli jste to, vám to. Je, yeah, mám rád tohle bludiště. Tohle bludiště se tady začíná objevovat čím dál tím častěji a já mám čím dál tím větší radost. Protože já musím říct, já mám tohle bludiště strašně moc rád. Ale... Přiznám se jako, že nevím moc kudy tady. Tady hlavně se to špatně zasekává, že jo. Jak to, hele, tudy něco jde. Nebo je to až nakonec, no, není, aha. Jo. Ne, on to nebude, bude to cikcak? Ne, dobrý. Down, liver. Ne jo, tak kde, až tady? Dobrý, to šlo docela. Hej, cože? Tudy ne? To musí jít někudy tudy už. To už jiná možnost není. Cvak. Tak, našel jsem jiná parkouru. Cvak. Pum. Obrazy. Je zde druhá část mapy obrazy. Doufám, že šel parkour. Druhá část mapy. Doufám, že šel parkour, snažil jsem se hodně, jsou zde 4 místnosti se 3 diama. Okay. Co s tím jako? Já nevím, jestli to jako je správně tudy jít.
Asi jo. Já se přiznám, že moc tomu nerozumím. Jako jestli je to takhle dobře. To moc těžké. 3D já. Dám tě radši set home, je to těžké. Co je tohle? Zkus skákat. Oh, ne. Hele, našel. Dobrý. Joplanc. Tady na mě vyletěl netopír, hajzl. A je tu quiz fin... 6 bodů s otázkama. Takže se též získá 6 dia, nechápu. Jak se jmenuje majitel této mapy? TB nebo BT, TB. Tak ne. Ne, to ne. Tak seš jinak, no, dobře, promiň. Čekaj, s creeperem to bylo. Škoda, že tam není time set, že tam není set home nikde. To je tady, ne. Tak já jsem to akorát se bál. Takže, Night Fury BT. Kolik částí měla parkour? 4, 3, no, nevím, z toho pamatovat, 3. Já nezbírám dia. Mojang. Musím, protože jsem nezbíral ty diamanty, že jo. Ne, tak nic, no. Nezbírám je, omylem, jsem si to neuvědomil. Z 8 dřev sudovina, jak se dělá jukebox. Dia. Pěne nemám, no. Jaký věc? Diamond Horse Armor, ale i Command Block ne. Command Block se nedá vyrobit a Diamond Horse Armor taky ne. Night Fury mapa. Ano, oje mapa. Se to jmenovalo. To je hotovo. Bum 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 bum. Nevím kolik, ještě jeden mi chybí, nebo dva. Jsem si vozejk a jece projet drahou a je tu konec, doufám, že se ti líbila mapa. Omlouvám se, že jsem dělal chyby v pravopise, doufám, že jsem... to nepokazil, bojím. Vezmu si jako šup tyhle vozík, šupik a jedem. Brbrm, aspoň jezdím normálně na vozíku. 1.7.2 tak nebylo, co jak rabujeme blbě. Nevím, tamhle to teda práská, to je hezký. Tak to jsem se někam dojedem. Žiju. Oh my god, já žiju. To je by byl šoufl, to už vím. To jsem měl kobědu rybu, tyjo, to by vypadalo, ježiš, ta by šla na svět. Tak. No to bylo, konec, děkuji. Ne, tak já tam zase vlezu. Konec, čau, nazdar. Tak jo, takže já musím děkuji Night Furymu. To myslím, že to je. Nezabijte mě za to. A to bude už pro tuhle epizodu doopravdy všechno. Já doufám, že se vám tato epizoda líbila, doufám, že jo, mě jo. A uvidíme se u další epizody. No, u další, samozřejmě. Takže se mějte moc hezky, zdraví vás, Fimlar, a čau.